Ahoj, přichází ten den. Ten den, kdy si říkáte... Véňo mi na všechno říká ano! Uhu. Je to tak. Véňo, řekni, je to opravdu moc velký den pro tebe. Je to opravdu moc velký den pro tebe. Já nemám opakovat to, co ty říkáš, já mám říkat na všechno ano. Já nevím, ano. Proč jsi opakovala. Hele, první, co bychom začali, outfit, co máš, pohoda. Já bych tam dal nějakou změnu. Připravil jsem ti dneska outfitík já. Máme tady El Botos. OK. Takzvaný domácí. Jsou teda domácí. Potom tady máme El Sukňos. OK. Takzvaná ze Skotska. A okay. Tričko si asi můžeš nechat. Jo, super, díky. OK, jdu na to teda, no. Yes! Oh yeah! OK. Můžeš celý den mi říkat ano. To nemyslíš vážně jako? Yes, to je super. Ideální domácí outfit. Jo. Každopádně, holčičko, tohle byl teprve začátek. To nejlepší totiž teprve přijde. Výtečně. A dnešní den bude ve znamení ano. Víš, co si tak jako říkám tady, sám pro sebe? Nevím, netuším. Říkám si, levá strana, pravá strana. Máme obě, ale co je důležitý, tak jak na levý, tak na pravý je bordel. Takže, takže Véňo, myslím si, že je uklid time. Kdybyste lidi věděli, jak moc velký bordel tady je, tak byste pochopili, že tohle je opravdu velký úkol. Na otázky a na kici tady není prostor, chci slyšet jenom jednu věc. Ano? Yes, jdem na to! OK. Tak. Klasický chlap. Ano. No? Co? To co? Líbí se ti tyhle instastory? Jo. Počkej, ano. Jak? Co jsi ano, říkal? Strašně se mi líbí. To je správný. Tak je hodná holčička, tak no. Dám ti teďka pauzu. Děkuju. Ne, srdce si řekl, že bude hodný. Véňa si dává vedle chill, každopádně ten chill jdeme ukončit, protože dneska to není o tom, že má dneska celý den chillovat, ale má na všechno říkat ano, takže jde mi zapojit do akce. Ale holčičko. Ale. Kdo to tady naběhl? Ty si myslíš, že tady budeš internetovat. Když se na tebe tak dívám, ano. Tak si říkám, Véňo si tady, co kdybys byla tady, ale byla by si trošku upravená. Počkej, jak upravená, to ti nestačí, do čeho jsi mi teďka navlíkl? Ale, to ano, ale jak se říká, to, že je to dobrý, neznamená, že to nemůže být ještě lepší. Čím se bavíme konkrétně? Bavíme se o tvé krásné hlavičce, holčičko. Co s mojí hlavičkou? Tvou hlavičku budeme muset trošku upravit. Počkat, ty chceš upravovat mě hlavičku. Yes, baby. Tak, tady máme takzvanou ukázku. Počkej, vyzkoušíme. Oh yeah. Růžová barva. Yes, baby. Potřebujeme trochu extravagance. Lidi, dejte like, jestli chcete, aby Véňa měla růžovou hlavu. A ty lidi, 15 000 likeů jak nic. Co jsi chtěl říct? Já jsem tě neslyšel. Ano. Yes, tak jdem na to, když chceš. To jsem fakt nečekal, že budeš štít. To jsi mě mega překvapila. Máme barvu. Máme hlavu. Máme všechno. Jdem na to. Oh. Těšíš se? Ano. Co ty děláš za mě? Takhle, ať to nemáš na triku, víš. Cíl je jasný. Udělat celou hlavu, culík zůstane tak, jak je, a hlava bude celá růžová. To má být 20 cm od hlavy. Proč křičíš? To vůbec nedává smysl. Co to může lehta? Co? Jak tě to může lehta? Ježiš, že tě zabiju, Lukáši. Véňo, chceš něco zopakovat?
Ano. Lukášku, mám tě moc ráda a jsem velmi vděčná, že jsi mi obarvil hlavu. Lukášku, mám tě strašně ráda a jsem ráda, že jsi mi přebarvil moji hlavu. No vidíš. Oh yeah, lidi, takhle vypadá růžová hlava Avéňa. Tak co? Dobrý? Ano. No mi se to líbí. Yes, tak to jsem rád. To jsem rád, že se ti to líbí, to je dobře. Kam odcházíš, Véňo? Já jdu do Klíčový je, že Véňa je ráda, jak jste slyšeli. To je podle mě jako rozhodující, protože to dělám pro ní. A vzhledem k tomu, že se jí to nakonec teda líbilo, tak mám samozřejmě i rádost já teďka. Jak se to prohlíží? To je fakt tragické. To vypadá, kdyby jsi měla, to vypadá, kdyby jsi měla čepici, hej. Ajajaj, co se tady děje s tou čepicí? Co děláš? Nic, asi na něco dobrýho jsem z toho bez stresu, co jsem tady udělal na hlavě. Počkej. Máš plánu i nadále mi říkat ano? Ano. To je super, protože já mám docela hladík. Bych si dal nějaký jídlo a koukám. Aha. Ale já bych si dal něco většího. Co bys řekla na takový brambory, kuřecí maso, ale šťouchaný brambory. A nějaká omáčka k tomu, aby to nebylo suchý. Na sucho to není ono. Myslím, že bych chtěla nek. Ty počkej, já jsem vůbec neslyšel, co jsi na to chtěla říct? Ano. Yes! Super. A ono tohle nebude úplně všechno. Hmm. Protože já vidím, že máš velkou radost z toho, že pro mě budeš dneska vařit. A protože máš velkou radost, ano, tak se o to budeš celou dobu usmívat. Jakože budu celou dobu vařit a dělat to tam. Yes. Já ti vždycky budu chodit kontrolovat, neboj. Miláčku. A to se mi líbí. Kom by se to nelíbilo. Velmi hezu, děkuju. Prosím pěkně. A bude prosím i příbor? Ano. Děkuju. Zajisté. A to je nejhorší natáčení ever. Doufám, že to neslyšel. Prosím, pane. Děkuju, zlatá. No já jsem se tady přesunul do kuchyně, ať se nejíme spolu v té čepici. Hovánku, jsi ten nejlepší vařič, který ho znám. Vařič. A ty lidi, ty jo, chci něco koupit. Véňa vařila naprosto královský. Ale teďka jsem na řadě já. OK. Ale já se nebudu pouštět úplně do vaření, protože už jsme se najedli víc než dost. Ale mohli bys mi dát takový dezertíček. Jaký jsou tvoje oblíbený dezerty? Čokoládový. Aha. OK. Chceš, abych ti splnil tvoje přání? Ano. Tak jo, jdu pro dezert. Začíná dobře. Za zpátky. OK. Tak jo lidi, hele, Véňa má ráda čokoládový dezerty. Což znamená, že vemem čokoládu. Epes Rades, velká pochoupka. Co je pytle voní jak nová, přestože je nová. Véňo? Ano? Máš ráda i višňovou čokoládu? Tak dáme višňovou čokoládu. Višňovou čokoládu máme ready. A jdu ji namazat na chleba a jdu to venis doníst jako její oblíbený dezert. Čokoládová svačinka, takzvaný dezertíček. Je to višňová čokoláda, jak jsi spřála. Čemu se divíš? Tomu, že jsi měl doma višňovou čokoládu. Yes, višňová čokoláda je moje oblíbená. No, něco určitě nebude v pořádku. Chleba čerstvej, čokoláda čerstvá, jen papej. Můžu si kousnout, jo? No jasný, proč bys nemohla? Takový ostrý trochu, mu to přijde. Co jsi do toho dal? Nic. Přísahám, že jsem do toho nic nedal. Je to čistě tak, jak jsem to vyndal z obalu, tak jsem to tam dal. Ty jsi do toho namíchal chili? Ne, žádný přidaný ingredience jsem do toho já nenamíchal. Tak, jak jsem to vzal, tak jsem takže to tam dal. Takže tam chili. Jako neříkám, že tam není, ale já ho tam nedal. Bobánku můj, takzvaná vyšivá čokoláda s chili. Okej. Okay. Hele, ono to nenělo v finále tak hrozný. Není? To bylo totiž jenom, ne, já to nechci. Zkus to. Ne, ty říkáš ano. Jakože,
Takhle neříkám, že budu pokračovat v vězení. Chápu. A počkej, ale jako jak moc to pálí? Co to je vůbec za papuka? Otoč to. Co to je za to? Jako nebo v pohodě, no tak. Ale to je škorpion, no nepálí tolik, no. Nechci ti říct radši nic, protože se bojím, co potom uděláš. Ale jako jestli musím, tak jako nebylo to asi tak moc, no. Aha, takže toho bylo málo. Já si myslím, že je čas na druhý chod. Co věděl, jsem to neměla říkat. Druhý chod bude takzvaný více útočný. Jako já mám ostrý rára, takže jako... OK, uvidíme si potomhle. Já další informace nepotřebu. Mě stačila ta informace, že má ostrý ráda, Véňa. Takže jdem s tím naložit po beťákovsky. Vy, kdo jste sledovali Betu, tak moc dobře víte, co je tohle. Já zdravím starého sponzora Chili Doktora, který sice tohle nesponzoruje, ale dost nám pomáhal na Betě, takže si myslím, že tohle ještě můžem ukázat. Véňa říkala, že má ráda pálivý, ale jestli dá tohle, tak to už podcením jak sudě. OK, hele, jdu to někam nasypat. A já to asi hodím jenom na malý talíře. Moje kámoška Karolína. A jdem tam. Jsem tady, Véňo. Hele, říkal jsem... To se tady rozhodl do prdele. Každopádně. Hele, Véňo. Ano. Říkal jsem ti už o mojí kámošce Karolíně. Neříkal, povídej. Karolína, to je taková holka, kterou, koukej na mě, kterou všichni znají, okay. Ale nikdo ji nemá rád. Okay. Ale všichni jsou s ní tak nějak v kontaktu prostě, jo, s Karolínou. Okay. Povídej. Jo, Karolína, jo. To je taková naše společná holka. No, přemýšlím. Se všema beťákama. Beťákama? Yes, všichni beťáci znají Karolínu. To není některá z těch holek, co byla teďka na tom natáčení? Není, ne. Nebyla na žádném natáčení. Okay, je to Karolína je tohle. S tímto. Okay. Yes, to je Karolína Reaper. A nep nejpálivější chili paprička, kterou tady mám. Chceš si vzít jednu kuličku Karolína Reaper? Ne, já jsem se toho bála. Tak ano. Super, tak si můžeš vybrat, dle libosti. Dal jsem ti tam 4 na výběr. Jenom ještě, vem si to, ještě než trháš do pusy, počkej. Jenom chtěl bych říct, že každý, kdo sledoval Betu, tak tohle velmi jako podcení. A naše série Vyčuluj se byla velmi legendární. Tak mlíko. A kdo toho snědl, nebo kolik toho snědl? Hele, já jsem tohle snědl a šel jsem s tím ještě do sauny. Na Betě jsme tohle fakt hráli několikrát a pálí to jak jako fakt extrémně hodně to pálí. Okay. A já jsem si tohle dával a potom jsem šel ještě do sauny a minimálně ten další den, nevím jestli náhodou i ne ještě potom, no. Jsem fakt jako, že když jsem šel na záchod, tak to pálilo, ale fakt jako hodně. Právě, že večer paprička jede. Máš ještě před sebou 2,5 minuty. Kámo, já nemám jazyk, hej. Dej si to, rozkousej to, ale nepolikej to. Okay. Bude tě to pálit jak zmrt. A můžu něco na jako vyplivnutí? Jo, to vyplivni klidně sem. Ale jestli Véňa tohle zvládne, tak potom musíte naběhnout na její Instagram a dát jí za to pořádnou odměnu. Tak a tím nemyslím, že jí budete posílat penisy. No pojď. Počkej, ukáž jenom v puse? Jenom já chci vidět, že to fakt rozkousneš, víš? Rozkousni to ale. Já si to vyplivní radši v pohodě? Jakože pojedeš větší bomby právě. Jakože pálí to? No musí to pálit tak silně, ne, to vy neříkej, že to nepálí. Jo, pálí to, jak se nepálí. Tak já si pomal... jako je pravda, že my jsme tam jako měli díl a spolkli jsme to, ale i tak. Ale jako jo, má to asi něco jo. Jako snaží se to dobře držet, ale pak to vždycky až nepálí, tak si viděl. Dole v popisku budete mít odkaz na Venice Instagram, takže tam na ní naběhněte, dejte jí follow a pod poslední fotku jí napište Véňo, ty jsi frajerka, ok? Takže pod poslední fotku Véňo, ty jsi frajerka, pokud tady ještě nemůže teda. Ty jako já to musím furt dávat obliku, protože vždycky to začne. No jasný, a představ si, že si to máš dát a jsi 5 minut v sauně. Zkus chleba, to by mohlo pomoct. Když to zajíš, tak by to mělo být to něco. To štípe, úplně to bolí. Jako největší extrémy, co jsme s tím dělali, tak já jsem byl v té sauně a Kaja s tím byl ve vaně. Ale že do vany si rozsil, takže on měl třeba mu hořela prdel prostě, že jo. Počkej, on si tu čili papričku dal do prdel.
Ne, nedal, nedal, ale dal to jako do vody, do té vany, a Alex to rozpustil v té vodě a byla to horká vana. Aha. Takže mu to zateklo do všech pórů, že jo. Jak moc si to pálí? 20 minut, to zvládneš. 20 sekund, ne 20 minut. Dobrý, hele, tak jo, až Venice trošku jakoby se jí vychladne, tak půjdem na další úkoly. Vrať se zpátky dolů. Hele, mám růžovou hlavu, popálenou držku, máš uklizeno, navařeno, chlape, už po mně nic nechceš. Tak dobrý, tak nechám tě chvilku odpočnout. Vážně? Yes. Okay. Na chvilku. Vrátím se k Instagramu. Já se taky lehnout. Véňo, to je pohodička, co? Byla to pohodička. Co byla pohodička? Byla pohodička teďka chillovat, ale v momentě, kdy jsem slyšela zase zapnutí tady téhle té věci, tak vím, že mě zase pohodička nečeká. Ajajaj. Rovno to na mě vyklop. Jelikož teďka tě to určitě pálilo, tak je potřeba se trochu schladit. A jelikož mám venku sud, tak se můžeme schladit v něm. My? No my tam půjdeme spolu a ty se budeš schladit, já budu koukat. Já jdu. Utíkej. Já jdu. On to bylo blbý. Aj, jasně, že to není blbý, Véňo. No, to bylo blbý. Ale ne. Víš jak. To je Epes Rádes. Tak počkej, proč si to oblíkám, když jdu už na to? Já nevím, proč si to oblíkáš teďka, ty vole. To máš potom, aby tě to zachránilo, že jo? Čeká nás jedna z posledních challengeí. Aneb, půjde se do vody. Aneb. Jsme na to krásně oblečení oba dva. Zkrátka je potřeba se zimně vyladit. Já mám fanové zimní boty. Je dokonale. Tak jo. Spokojenost, nemůžu se stěžovat. Daniel už čeká vevnitř, takže jdu akorát vyzvednout a jdem do akce. Neboj, to bude dobrý. Jo, to bude dýchej, dobrý. Dýchej, ale jenom, jo. Zomoka. Co chceš se rady? Tak, Olchy na mě bude pyšnej, Olchy mi to říkal. Co mi na té kudy? Rychle. Tak tohle sundej. Rychle. No a pojď dolů, ještě dolů. Ne, líbí se ti to? Jo, líbí! Jsem to kurva nenatáčel, ty vole. Kecáš. Jo, ono se to nezaplo, že jo. Kecáš. Ne, dělám si srandu. Pane bože, protože to by tady nebylo poprvé, že? Pak ty dostaneš takovou bídu, ty vole. To nemůžeš brát tak osobně. Jo. Nemůžeš ty videa spojovat dohromady, musíš jako separátně. Jakože to mimo naše soukromé, no jasně, chlapečku, jasně. Véňo, líbil se ti dnešní den? Ano. Už jenom demotivovaně, ano. Jsi šťastná? Ano. Byl to nejlepší den, který jsi kdy zažila. Ale popravdě to byl úplně hrozný. Počkej, odpověď. Ano. Super. Jdeme spát? Jo, ano. Třikrát ano. Tak dobrou noc, dejte like, odběr, zvoneček a říkejte na všechno ano. Pa. Epes Rádes.